Zdravím všechny diváky, mé jméno je Merkev a vítejte na Cybercraft. Dnes tady máme představit snapshotu 13202 a A tento snapshot není ani velký, ani malý, ale zhrneme si ho krásně v rychlosti. Takže tento snapshot nabíží Takzvaně lepší texture to znamená, že každý samostatný item, blok má samostatný PNG soubor, který můžete upravovat, což se skvěle hodí pro ty, kteří vytváří texture packy. Dále nové hlášky, když umřeme, tak tam naskakují takové docela funny hlášky, třeba byl jste trfen ohňostrojem, spadl z útesu a tak dále. Dále, jak vidíte před náma, e křemíkové bloky, které se vyrábějí z kvarců. máme tady sleby, mé klasické, pak to ty piláry, a krásné a nakonec schody. Dále no máme tady TNT card, to si předvedeme jako poslední, protože to tady celé nechci odbouchnout, ale prostě můžeme strčit TNT, pri i a e, mob do m, vozíku. Dále tady máme, že můžeme pojmenovat e, egg, vejce mobu, tady jsem toho jsem si pojmenoval Loisa, jak vidíte, pojmenoval se to nomé v kovadlině, že tam dáte vejce a přejmenujete třeba na uh, Lois 2 a jak vidíte, bude se to jmenovat Lois 2. Uh, trap čestky dávají signál už i přes zeď, což teď nemůžu předvést, protože tam je nějaký bug s tou čestkou, že nefunguje, takže to je pěkné. Uh, hopr hopper, to se mi krásně líbí, protože jak vidíte, pokud si popojedu dopředu, tak ten hopper e, správně by měl sypat. Možná si říkáte, že mám plnou čestku. Ne, nemám, mám ji úplně prázdnou, ale zamíká se to tady tímhle jednoduchým e, redstoneem. Takže když ho vypnu, teď do toho neproudí žádný redstone. A e, pokud si kliknu na ten pilar, tak vidíte, že už to dále otéká. E Další novinku, kterou tady máme, je, že se trošku změnila aktualizace jazyku. Kdysi jste museli čekat na novou verzi Minecraftu, abyste si mohli stáhnout aktualizovanou češtinu, aktualizovanou němčinu, afrikanštinu a samotné další jazyky. Teď hra přímo nabízí vevnitř, kde tady je language a to se nějak stahuje automaticky, že se ty jazyky stahují samostatně, že nemusíte čekat na novou verzi, což je taky skvělé. A jako poslední věc, že trošku byla změněna textura eh, Redstone kom komparátoru, eh, je takový, mi skoro stejný, ale prý je takový jednodušší. To by bylo všechno pro zkrácenou verzi, pokud vás zajímá, eh, jak se kraftí tady tyhle marbly, nebo ty křemíky, jak se kraftí nový Hooper, to jsem taky nezmínil, že, se, že je nový krafticí recept Hoopru, jak se kraftí tento vozík, a to by bylo asi tak vše. Takže jdeme na pokročilou verzi. Takže máme tady nové čtyři druhy kvarcu, což si zobrazíme tady. Pokud vytěžíme nether quartz, tak nám vypadne tento nether quartz, A pokud dáme čtyři takhle do čtverce, tak nám vznikne jeden block of quartz. Což je tady toto. Klasicky bílý, skoro jak flna. Nebo spíš bílý diamond. Dále z toho jde vyrobit. Jak vidíte, když dáme takhle do schodu, klasický block of quartz, tak nám vzniknou čtyři schody. Dále, když dáme tři vedle sebe, tak nám vzniknou klasický sleby. Když dáme dva nad sebe, tak nám vznikne pilar quartz block, což můžeme vidět tady. Je to trošku podobné pilaru z Aether modu, pokud si pamatujete na mou sérii. A poslední blok je tady tento krásný, ten vytesavaný, což je ten Shiselt, quartz blok a vytvoří se, když dáme dva kvart, kvart nad sebe. To by bylo všechno ke kvarcům. Dispenser, teda ten komparátor se vyrábí stejně, tam je jenom nová textura. Dále, jak se vyrábí hopper? Hopper se vyrábí následovně. Potřebujeme k tomu, když si se tady dávali kameny, tady se dávají iron ingoty. Někdo mi zabral iron ingot, nevím proč, ten má být takhle. Tak, vyrábí se takhle jednoduše, uděláme večko, a dovnitř dáme čestku. A taky má novou texturu. Naproti tomu tady máme aj novou kolejnici. Je to vlastně Activator Rail. Slouží pouze k tomuhle TNT, vypadá to takhle. Já jsem si první říkal, co to je, ale pak jsem to pochopil. Vyrábí se velice jednoduché, dáme takhle 6 Iron Ingotů, 3 takhle, 3 takhle a vznikne nám 6 aktivátorů Railu. A pokud to teď aktivujeme, tak to teď vybouchne, ale ještě si ukazujeme, jak se kraftí ten vozík. Jak určitě tušíte, krafti se jednoduše minecart a na to TNT a získáte jeden minecart with TNT. To by bylo všechno pro tento snapshot. Prostě dát krafti ještě s dispenserem, ale to mi nešlo, ale my si nakonec odpalíme tuto mapu, takže já tady, já to nechám, až to projede, takže teď jsem to aktivoval a, no teď se zrovna zastavil lajdak, a když to teď projede, tak se aktivuje to TNT, vidíte, a za chvíli to vybouchne. Tak jo, to by bylo pro tento snapshot všechno, doufám, že se vám tento snapshot líbil, komentujte, pište, lajkujte a tak dále, pište vaše názory a uvidíme se u příštího snapshotu. Takže ahoj.